Hi, my name's Guybrush Threepwood and I want to be a pirate. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Retronation děkuje Železné kouli a Bohemia Interactive. Do koule choďte posilovat tělo, na stránkách bohemia.net hledejte práci. Jestli teda chcete pracovat v jednom z nejstarších herních studií v Česku, které stojí za Arma, DayZ, Vigor a Islands, tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítám v našem artefaktu na Retronation, kde se scházíme každý pátek, aby jsme si povídali o hrách starých, starších a nejstarších. A dělají to dva takový lidé, jeden z nich jsem já, Pavel Dobrovský, a druhý z nich sedí tady vedle mě, právě přišel z boxerského ringu, je to Honza Olejník. Čau, a já koukám, že jsem se zaseknul obrazově. Ty se zasekl, ale v naprosto geniální póze. Nevím, proč se to stalo. Každopádně důvodem toho, proč je Honza právě v šupanu a vypadá to jako, že jde z boxerského ringu, tak je fakt, že na každého to asi jednou přijde, zvlášť v téhle době, Honza onemocněl. A onemocněl tím nepříjemným covidem, takže mu přejeme ze studia, ale určitě i z vašich domovů, aby se co nejrychleji uzdravil a aby byl zase zpátky tady se mnou v tom studiu a mohli jsme to dělat tak hezky, mlicky a teple z jedné místnosti. Nicméně, Honzo, je to pro nás premiéra, kdy zkoušíme takovýhle telemost a já s dovolením se tady pokusím to trošku napravit, aby ses mi třeba rozhýbal, víš? Tak, to by bylo docela fajn. Zkus mě odseknout. Zkus tě odseknout. Můžeš popovídat o tom, jaké to je, když má člověk covid a je doma. No, v první řadě teda musím říct, že já jsem si nevylosoval zrovna tu variantu, který se říká tak hezky rýmečka, ale mě to na dva dny docela slušně sejmulo. Takže potom následovalo něco, co je takovýho spíš už jako nějaká běžná hroza, ale není to teda žádná sláva. Mm-hmm. Takže já jsem potom vyplňoval svůj nějaký takový jako volný čas, kdy jsem mohl nějakým způsobem existovat u počítače, že jsem se začal učit editory levelů pro prvního Tomb Raidera, protože to je taková záležitost, která se tím může kdykoliv hodit. Přesně, a tak. Nikdy nevíš, že jo? Jako nikdy nevíš, kdy se, já nevím, Crystal Dynamics nebo kdo rozhodne zremasterovat prvního Tomb Raidera už asi po 150. a pak by se jim mohl hodit člověk, který se v tom vyzná, že jo? A já teďka koukám, že se nám prostě zasekává obraz. Akorát jsme na chvíli viděli, že už nemáš župan, že už ses teda svlékl. Ale myslím si, že pro zachování psychického zdraví našich diváků bude lepší, když vypneme tvůj obraz, aby jsme neviděli, kam to s tím svlékáním ještě dál dotáhneš. A budeme se takhle aspoň spolu komunikovat zvukově. Škoda, přátelé, předtím nám došlo úplně perfektně. A zrovna u takové hry, jako je Might and Magic, musíme mít technické problémy. To je veliká škoda, protože na tuhle tu hru jste určitě čekali. Minimálně teda několik z vás hodně vokálně a verbálně projevovalo, že už chtějí, aby byla. No a my jsme se k tomu nějak zvlášť neměli. Přece jenom hrát ty RPGčka, to pro nás znamená strávit v nějaké té dané hře třeba i desítky hodin, aby jsme se někam dostali, aby jsme to pochopili v případě, že jsme to nehráli. No a to se nám prostě tak úplně nechtělo. Jenže pak přišel nový rok a s ním se stala i jedna zásadní velká věc. Odešel Kuba Smetana. Odešel náš patron, super patron, do patronského panteonu a namísto něj nastoupil Eru, kterého jsme přivítali s otevřenou náručí a ten řekl, tak hoši, pojďme si to vysvětlit, co budete přesně dělat a co nebudete dělat. Uděláte mi Might and Magic 6.
No a co jsme mohli dělat jinýho, než říct, OK, tak jako když seš náš nový superpatron, tak musíme k tomu sednout, musíme to hrát. A objevil se nám úplně nový svět. Opravdu. Mimochodem, kdybyste chtěli vědět, co je to superpatron a co je to ten Patreon, podívejte se do odkazu pod tímhletím videem a tam se to dozvíte. Ale my se budeme podívat na Might and Magic 6 Mandate of Heaven z roku 1998, kdy tuhle hru vydalo studio New World Computing. No, bylo to v době, kdy ty RPGčka už nějak zvlášť nesvištěly, kdy spíš jako přebírali vládu ty důmovské klony, důmovky a nějaké další trojrozměrné záležitosti a RPGčka takového toho tradičního charakteristického střihu se prostě nevydávala. I z toho důvodu Might and Magic 6 uvedla spoustu lidí do RPG žánru a ještě většímu počtu připomněla ten starý dobrý svět krokovacích dungeonů. I když pozor, tohle samozřejmě není krokovací dungeon. Tato hra akorát navazuje na sérii krokovacích dungeonů a jako první z celé té řady byla plně scrollovací. Za chvíli to ostatně uvidíte. Lidi na to zareagovali nadšením. Byl to zázrak, byl to sukces, jak se dneska tak jako říká, a dokonce padala maximální hodnocení a řada nominací na RPGčko roku. Honzo, já jsem tě tady tak jako možná vzal vítr z plachet trošku, což jsem udělal strašně nerad. Mohl by si říct... Nevzal? Nevzal? Povídej. Nevzal? Ne, povídej. Jestli jsi to tehdy hrál, jestli když to vyšlo a mělo to takový úspěch, jestli ses k tomu dostal? Hele, tehdy ne, protože to byl rok 98, kdy já jsem byl plně ponořený do PlayStationu. Ale samozřejmě myslím si, že jako mnozí naši diváci jsem se tady k téhletý hře dostal o cca 2 až 3 roky později, kdy to vyšlo jako cover mount na level CD. A tam jsem se do té hry zkoušel nějakým způsobem ponořit a ona byla teda hrozně těžká. Ten začátek, to je prostě... To není křivka obtížnosti, to je taková svislá přímka, která je kolmo vzhůru. A takže mi to jako dlouho nic moc neříkalo. A ono taky, že si říkal, že to dostávalo vysoké hodnocení v magazínech, jenomže ta hra měla ten problém, že o pár měsíců později vyšel Baldur's Gate. A docela zásadně tomu vzali vítr z plachet. Ale stejně měli velkou výhodu v tom, že se trefili do takového toho divného mezidobí, kdy žádný takovýhle RPGčka se na trhu moc nevyskytovaly. Daggerfall byl 96, Baldur's Gate bylo až vlastně po Might and Magicách. Přesně tak, chvíli po nich. Ale uvědomme si, prosím, že dneska se tady budeme dotýkat takové živé žíly, nebo živé tepny, živé aorty herní historie, protože Might and Magic jako série a značka tak patří k takový tý svatý trojici RPGček, mezi které patří ještě Ultima samozřejmě a Wizardry. Jenže s tím, že první díl Might and Magic vyšel až roku 1986, tím pádem vlastně jakoby už v době, kdy ty ostatní série byly rozjetý. Nicméně i tak se ukázal být, nebo možná právě kvůli tomu, že se poučil z chyb těch ostatních, tak se ukázal být takový jako nejagilnější. K odnožím téhleté značky a tohohle dungeonu se samozřejmě počítá Heroes of Might and Magic, ale taky King's Bounty a nebo klidně Dark Messiah of Might and Magic. No a i když studio New World Computing už dávno neexistuje, tak značku Might and Magic dneska udržuje při životě Ubisoft. Takže když říkám, že se dotýkáme živé historie, tak to myslím naprosto vážně. A dokonce to myslím vážně, než si vy v tuhle tu chvíli myslíte, protože nám se podařilo na britském eBay koupit, podívejte se na to, původní balení Might and Magic, na které se tady můžeme teď krásně podívat. Tak ano, takhle. Haha, tohle si neotlapkáš, olejníku, to si ošahám jenom já. No, to je pohoda, to je krása. Might and Magic 6, Mandate of Heaven, krásná krabice samozřejmě s ještě krásnější ilustrací, myslím si, že na tu jsme se dívali všichni tehdy a hojně se využívala v propagačních plagátech a v marketingových materiálech. Nádherná prostě věc,
verze, který zavanou ty doby, kdy jste chodili do obchodu, abyste si prohlíželi v poličkách ty předražené hry a nikdy si je nemohli koupit, anebo si tu hru třeba potom koupili jednou za 3 měsíce, když jste si na ní ušetřili z kapesného. Když se podíváme dovnitř, tak samozřejmě najdeme tady 2 CDčka, Might and Magic 6, s tím, že ta hra měla opravdu rozsáhlou audiovizuální prezentaci, takže ty 2 CDčka byly zapotřebí, ale co je na tom důležitějšího, najdeme tady ty věci, kterým bychom dneska řekli goodies, to znamená, co se dávalo tehdy do herního balení. Je to krása. Kdo z nás tehdy hrál RPGčka v 90, ten vždycky, no, pak když jste byli stejný úchylové na mapy jako já, tak vlastně ještě dřív, než tu hru nainstaloval, což někdy trvalo dost dlouho, tak si rozložil tu krásnou mapu, která se dodávala. Já osobně jsem pošuk na mapy z Ultimy, mám ty látkový, mám i ty papírový doma, ale když jsem viděl tady Might and Magic 6, tak jsem se do toho začetl, díval jsem se, jak to nás spolu souvisí, kde se tak budu pohybovat, protože samozřejmě ta herní krajina odpovídá tomu, co vidíte tady na té mapě. Plus navíc ta je udělaná takovým tím hezkým pseudostředověkým stylem, kdy jednotlivý ikonky nebo zobrazení takový miniaturky ukazují, co kde je za nepřátele, jaký jako dominantní typ tam je. Pochopitelně to připomene i mapy Heroes of Might and Magic, které byly dělané hodně v tomhle tom stylu. Podíváme se dál, mapa, to je jedna věc, pak manuál. Kdo z vás si pamatuje na to, jaké byly manuály a co se v nich všechno krásného našlo? To nebylo jako z IKEA, že si něco přivezete a tam vidíte, jak nějaký jako vykastrovaný pseudotýpek něco skládá dohromady a vy to máte udělat stejně, nepovede se vám to, tak jenom tiše zuříte. Manuály k hrám, k RPGčkám obsahovaly nádherné věci. Tady je zapotřebí vypíchnout například úvodní dopisy krále Rolanda Ironfista své manželce Kataríně, ve kterých s nějakým způsobem dokumentuje, co se mu děje v příběhu herním, to je úvod do herního příběhu, pustíme si i intro, a říká prostě, drahá manželko, drahá Kataríno, tady se děje tohle a tohle, je to v háji, přepadli nás démoni, bojujeme s nimi, asi jsme vyhráli, ale jenom na chvíli. Tyhle ty dopisy jsou k nalezení i na internetu přeložené do češtiny, koho by to snad zajímalo. Následuje samozřejmě několik stránek, kde se popisuje, jak funguje ovládání, a potom desítky stránek, které ukazují, jak teda, kde jsou jednotlivý ovládací prvky, jak pracovat s inventářem, jak pracovat s jednotlivými skilly, jak získávat zkušenosti, jak používat, jak kouzlit, jak fungují ty kouzla. Prostě vysvětlují se tady tak pravidla v kostce. Je na tom fascinující, že dnes dneska už nic takového v RPGčkách nepotřebujeme, protože ty hry nás to naučí sami během prvních několika minut až desítek minut, ale tady prostě jste si museli přečíst ten manuál, abyste pochopili systém kouzlení. On systém kouzlení, ostatně Honzo, jestli si to pamatuješ, byl dost věcí, která byla spojená s každou z těch velkých her a každá měla, RPG her myslím, a každá měla jakoby ten svůj vlastní a byl to takový ten trademark, řekněme, že tady se to dělá takhle. A pak to, co tady máme naposledy. Tam. Ano. Je to zjednodušený a to je jedině k dobru věci, protože tak se to aspoň líp to si prožiješ a můžeš hrát a nekoumáš nad tím, co a jak udělat, aby se to dalo, aby si zakouzlil. A tady tohle, to, co vidíte teď, tak to jsou od toho dobrého muže, který to prodával, tak vlastně jeho tehdejší ještě zápisky psané rukou, co se mu kde stalo a co potřebuje někde, co se dá kde najít, anebo třeba takováhle tabulka zkušeností a úrovní, kdy získáte jakou zkušenost. V Might and Magicu jste, myslím, mohli mít až 200 úrovní. Je vlastně, nám se to nestalo poprvé, co jsme si to kupovali, takovouhle starší hru z britského eBaye, kdy nám to přišlo i teda s dobovými ručně psanými poznámkami. Patří to k tomu, myslím, že to je součást už toho balení, protože ten člověk, který si ho tehdy koupil, tak v tom strávil nějakou část života a ta se prostě dál pohybuje společně s ním. Asi by nikdy netušil, že si o tom budeme povídat v České republice. Tak, to je takovéhle krásné balení Might and Magic 6. Tenhle ten přeřek tady asi udělám dneska poměrně často.
Mandate of Heaven, vracíme zpátky do krabičky, vracíme zpátky záběr i do studia, aby jsme mohli tu hru krásně umístit za nás, aby tady nějaký čas figurovala. Ale my se vrátíme zpátky k tomu, kvůli čemu jsme se tady sešli všichni, a to je samozřejmě hraní té samotné hry. Přátelé, co vás čeká v následující hodině? Honzo, proč by si neřekl, co nás čeká v následující hodině? No jistě, tak především se dozvíte, jak to vlastně celé bylo, jak došlo k tomu, že vzniklo Might and Magic 6, a v podstatě dozvíte se spoustu zajímavých věcí o tom, že třeba ta hra má dva enginy a tak dál a tak dál. Je tam toho neskutečně moc a opravdu prolezli jsme všechny možný zapomenutý kouty internetu. Takže možná i jestli jste fanoušky Might and Magic, Heroes of Might and Magic, tak vám možná trošičku naboříme ten váš svět, ale nic z toho, co teďka uslyšíte, jsme si fakt nevymysleli. Všechno je podle pravdy, každý tvrzení máme podložený slovy autorů, takže nevím, nemusíte nám obtahovat klíčem auta nebo zapalovat studia a tak dál, až se dozvíte, co se dozvíte. Přesně tak. A proč to protahovat? Jdeme na to. Doufám, že je všechno. Hele, Honzo, ty jsi nám tady zase zůstal, chudáku. Já jsem tam zůstal, hele, já přemýšlím, tyjo, co s tím udělat. Díváme se na intro, ve kterém na jakousi planetu, na jakousi krajinu fantasy zaútočí démoni Kriganové a zvrhne se tam veliká válka, kterou budete prožívat, nebo její dopady budete prožívat v rámci Might and Magic 6. A za chvíli uvidíte nádhernou animaci, kterou si myslím, byste si měli i pořádně užít. Takže jestli dovolíte, tak se vypnu ze záběru a vypnu i Honzu. To learn before you can deal with the likes of those monsters. Since the arrival of the devils, foul creatures and evil spirits have appeared throughout the land. These signs and omens can have but one meaning. That your destiny is part of the mandate of heaven. Tak to bylo nádherné intro, kterým jsme se vrátili do roku 1998, kdy tahle ta hra vyšla. Honzo, ty jsi tam na chvíli teď problikl. Já si myslím, že stačí, když jenom na tom počítači otevřeš Zoom. No ten tady je otevřený. Dobře, no. Tak. Dobrý, vítej zpátky v obraze. A my se můžeme... My se můžeme podívat přímo do nějakého pokročilejšího saveu po několika, myslím pak po 10 hodinách hraní v zámku Iron Fist a popovídat si o tom, co je to Might and Magic 6, čím se to liší od všeho ostatního a proč je to tak dobrý.
první řadě je dobré si uvědomit, že tady tohle je opravdu takové to ozajisté RPGčko z 90. let, které navazuje na tradici oldschoolových RPGček, tak jak to zřejmě mazlíčci mají rádi. To znamená, že abyste tuhle tu hru dohráli, tak vám to zabere, pakliže jdete kompletně se vším všudy, z přibližně 100 hodin. Kromě hlavního úkolu jsou tady vedlejší úkoly, jsou tady úkoly, které povyšují vaše členy skupiny, každý z nich má přibližně 30 skillů, nebo můžete mít 30 skillů, každý ten skill může mít na určitý úrovni, plus tam může mít expertní úrovně a co se týče třeba kouzel, tak je tady, myslím, přes 100 kouzel nebo něco takového. Jsou tam prostě šílený čísla, na který dneska jsme sice zvyklí, ale na tehdejší hru to je prostě masakr to hrát. Celý ten, ta hra je navíc poměrně nelineární, takže nemluvíme tady o RPGčku, který by mělo jasně daný příběh, po kterém jedete jako po kolejích, ale můžete se odklánět od hlavní dějové linie a vybírat si nějaký vedlejší záležitosti a dělat si třeba si jako někde grindy a získávat zkušenosti, abyste byli silnější, což ostatně poměrně hodně potřebujete. Zároveň ta hra vám neříká moc, co máte dělat, kam máte jít, takže podobně jako v Gothiku možná jste schopný vylízt za úvodní vesnici a okamžitě dostat strašně do pusy a říct si, tak tady dělám asi něco opravdu hodně špatně a měl bych se nad tím zamyslet. My se podíváme možná někam trošku, kde jsou nepřátelé, protože tady momentálně žádní nejsou, aby jsme si při nějakém souboji ukázali víc, jak to funguje. I když je to na první pohled real-timeové, tak souboje ty real-timeové tak úplně nejsou a můžete je kdykoliv zapauzovat a vlastně si z nich udělat tahové souboje, což je velmi příjemné. Co se týče nějaké přehlednosti boje, tak jsme na ostrovech Mist, já nebudu chodit nikam si pokecat, nebo se vylepšit, nebo si nakoupit nějaké zbraně, ale zkusím vypochodovat rovnou za vesnici a najít nějaký nepřátelé, kterých by tu nemělo být málo, pokud se nemýlím, aby jsme si ukázali nějaký souboj. A musím říct, že právě ten souboj, nebo ty souboje ze začátku, kdy na tebe vletí celá armáda nějakých goblinů, tak svým způsobem skoro až připomíná nějakou dobovou first person akci nějakého Dooma nebo něco takového, že takový ten to ovládání toho davu, který ano. tam musíš na začátku zvládnout, je poměrně vysoký takový vstupní práh, který musíš překonat. Ale zas na druhou stranu mi přijde, že tohle to té hře dává velmi příjemnou takový stupeň výzvy. A zvláště, když jdeš potom do nějakého dungeonu, který je v těch hrách, nebo teda konkrétně v téhle hře, těch je asi 40, mám takový dojem, 40 nebo 50. A opravdu každý z nich působí jako obrovská výzva. Je to něco, na co se musíš trošičku připravit, nejenom fyzicky, ale i psychicky. A nedá se počítat s tím, že by si ten dungeon proletěl hnedka na první pokus. No. Je to takový, že opravdu za každým rohem tam číhá nějaký obrovský nebezpečí a je to svým způsobem test toho, co se naučíš v tom světě nad povrchem. No, je to tak. Já jsem teď proběhl vlastně prostorem, který už jsem jednou vyčistil, akorát jsem to zapomněl. Takže tam žádný souboj nebyl. Náročnost byla věc, kterou často lidi kritizovali, když hráli Might and Magic 6. A samotní autoři si toho byli vědomi a proto je možné, alespoň ze začátku, najít několik v té úvodní vesnici, několik easter eggů, nebo spíš takových jako berliček, které vám pomohou získat rychle zkušenosti, získat rychle nějaké zbraně silnější anebo kouzla a pak se vydáváte do toho světa vybavení trošku už jako lepšími záležitostmi, takže vlastně ta náročnost není tak vysoká, ale máš pravdu v tom, že když si tohle to nevěděl, nedokázal si najít tu správnou cestu, tak si na to koukal trošku jako tele na nový vrata.
Tak, tady prostě identifikace klasická. Je taky pravda, že lidé, kteří hrajou Might and Magic 6 a tu hru zbožňují, tak by vlastně ty obezličky si na začátek nikdy nevzali. Považují to za čítování. Teď jsme v aréně. No, ale tady. Tak když do toho vstupuješ poprvé, tak... No, je to tak. Trošku tak se to hodí. Trošku jsem doufal, že se něco stane. Tak. A tady už máme nějaký souboj, zřejmě dostanu okamžitě teda na pusu, kdy je poměrně málo nepřátel ještě okolo. A jak vidíte, zastavil jsem si to do tahového souboje s tím, že ten real-timeový to je opravdu pro velmi rychlý reflexy a pro lidi, kteří asi zřejmě to chtěli hrát jako důmovku. Ale ve chvíli, kdy se na vás vyřítí třeba 200 nepřátel, což se v této hře docela děje, tak to prostě nemáte šanci. Takže tady si můžeme zkusit ukázat... to asi tady tohle to jako nedám. To jsem sem přišel trošku brzo. A dáme místo toho, hele, já dám něco... něco logičtějšího, kostlivcí. Vidíme, co se tady stane. Tak, to už jsme vymusili dungeon. Všimněte se toho, že ta parta má 4 postavy, které jsou v těch portrétech dole, ale jsou tam ještě další 2 portréty. Je to docela změna od těch předchozích Might and Magiců, kde ta parta mohla mít 6 lidí, tady jsou teda standardně 4 lidi a máte tam vlastně ty další 2 takový kompaniony, společníky, který si můžete najímat, jsou to běžní NPCčka, který potkáváte v tom světě a ty postavy vám potom dávají všelijaký bonusy, ale samozřejmě výměnou za to jim musíte platit, takže se potom běžně stává to, že porazíte nějakého nepřítele, seberete z něj zlaťáky a už dole vidíte rozpočet 9 zlaťáků pro mě a 1 zlaťák tady pro našeho souputníka. Takže docela zajímavý systém, musím říct, že se mi to líbí. Určitě. Krom těch 2 jakoby sidekicků, který sebou máte, ale který vám výrazně nepomáhají v soubojích, tak můžete mít ještě jednu jakoby postavu, kterou třeba eskortujete, nebo ji někde zachráníte a vedete ji zpátky do k jejímu otci nebo matce, k jejím rodičům. A tím pádem máte jakoby jednu postavu navíc, ale ta opět jakoby aktivně nezasahuje do toho, jak probíhají souboje. Všichni, kdo hrají Might and Magic, to je takový tip pro vás, kdo byste to nikdy nehráli a chtěli si to zkusit, tak dávají svým postavám vždycky luky. Prostě každá postava musí mít luk, protože tady se hodně, jak je to těžký, tak se hodně bojuje na dálku. Tady ostatně vidíte počet těch nepřátel, je vidět tady na minimapě. Hodně se bojuje na dálku a to je takový nejpříjemnější způsob boje. No. Jo, ty jsi zakouzlil odkrytí nepřátel, jo? Ano, já si pomáhám kouzlem, aby jsem viděl jednak, kde leží ostatky a potom, kde jsou i nepřátelé. Ale aby jsme tady nekomentovali samotnou hratelnost, kterou budeme komentovat ve chvíli, kdy to bude zapotřebí, a pojďme si se podívat na to, kdo za to konkrétně může. Může za to John Van Kenegem, všeobecně známý jako JVC. Tenhle ten chlapík dokázal vnímat komplexitu deskových her na hrdiny a přetavit je do srozumitelné a lehce pochopitelné počítačové podoby. Bez urážky. To se Richardu Garriottovi od Ultimy nebo Greenbergovi od Wizardry prostě nikdy nepodařilo. Ty to měly vždycky takový trošku komplikovanější. JVC se ostatně taky tak trošku nepovedl. On začal hry dělat někdy na začátku 80. let a jeho rodiče z toho nebyli úplně tak nadšení, protože z něho chtěli mít drahého doktora, chtěli, aby vystudoval na špičkové univerzitě, a proti tomu se mladý JVC spíš tak jako rád scházel s kamarády nad deskovými hrami a hrál si mi Dungeons and Dragons a tak podobně, ale když to nedělal, tak závodil v nelegálních automobilových závodech po Mulholland Drive nad Los Angeles. Ze studií dokonce zběhl a pokračoval posléze ve studiu počítačových věd, myslím, a informatiky na státní univerzitě v Los Angeles, aby alespoň nějak dotáhl
to vzdělání akademický. K roku 1986, respektive 84, se dostal k počítači Apple. Toho úplně teda jako totálně uhranulo. A on začal programovat svoji první hru. Might and Magic, The Secret of Inner Sanctum. Byl to dungeon, ve kterém nějakým způsobem zpracovával svoje zkušenosti z těch deskových her a měl neskutečný úspěch. Bylo to zjednodušené, to ano, ale zároveň to bylo velmi chytlavé a velmi rychle si na to hráči zvykali. Tím pádem on měl docela úspěch a úspěch plodí pokračování. Tím pádem vydal další, řekněme, 5 dílů Might and Magicu, než přišly ony 90. léta, respektive jejich polovina, a všude začaly být 2,5D a 3D enginy. On si uvědomil, že už prostě nestačí to, co mu stačilo kdysi, to znamená jednoduchá grafika a krokování, ale že potřebuje tedy opravdu nějaký to poctivý 3D řemeslo. On potřeboval vystoupit z 2D a vstoupit do 3D. Takže, když si to tak jako shrneme, tak již je se rok 1994 a JVC potřebuje trojrozměrný Might and Magic. V těch 3D enginech nemá vůbec žádné zkušenosti, ale na druhou stranu má něco, co je stejně tak důležitý, a to je štěstí. Jakoby si hodil desetistěnou kostkou a padla mu co desítka, dvacítka. Jednoho dne mu totiž na dveře zaťukala partička vývojářů a ukázala mu návrhy prostředí, které bylo kompletně 3D, a dala se na něm postavit trojrozměrná hra. A tady se na to můžete podívat. Tak, tohle to první, co vidíte, tak to je, myslím, město Rusalek, a když se podíváme na to druhé, tak to je továrna na elixíry, to je vlastně jakoby lokace. Je to neuvěřitelně krásný, že jo, na pohled. Já když to vidím, tak si říkám, ty bláho, takhle kdyby ta hra vypadala. Obávám se, že to samý si teda tehdy řekl i JVC, jako ty bláho, takhle chci, aby ta hra vypadala. A neváhal a vlastně okamžitě koupil to studio nebo ty lidi, který mu přinesli tyhle ty ukázky. Je zvláštní, ale tam není to zvláštní, že se už potom zpátky tahle grafika do té hry nedostala. Že jo? Věřte nebo ne, my jsme hledali opravdu důkladně, ale název toho odkoupeného studia se nám nepodařilo najít. Ale nijak nás to nepřekvapuje. Je to z toho důvodu, že JVC už tehdy v polovině 90. let hodně věřil síle komunity a vlastně nechal i fanoušky, aby modifikovali hry ze série Might and Magic a udělali vlastně World of Xeen. To je vlastně kapitola sama pro sebe, kterou bychom si mohli nechat do samostatného artefaktu. Pro nás teď není až tak důležitá. Pro nás je důležitější to, že vnímal to, že existují fanoušci, vnímal to, že už začínají být schopní modovat hry, a byl k ním vstřícný. Nebylo to tak, jako že by je nechával... Jejda, já tady povídám a umírám. Že by je nechával stát před dveřmi nebo bez povšimnutí, ale opravdu s nimi chtěl nějakým způsobem spolupracovat. Já jenom k tomu dodám jednu takovou zajímavou věc, co možná ne každý ví. Tak vlastně Might and Magic, tak díl, který se nazýval World of Xeen, tak ve skutečnosti vzniknul tím, že se zkombinovali vlastně Might and Magic Cloud of Xeen a Dark Side of Xeen, jestli si pamatuju správně názvy těch her. A víceméně sloučením, pokud jste měli obě dvě tyhle ty hry, tak on se to sloučilo do takového jako celistvího světa. Je to tak. A jak říkám, tomu Xeenu bychom rozhodně měli věnovat samostatný artefakt, protože ten by si to zasloužil. Tak. A pointa teda je, že JVC bral fanoušky a modery hodně vážně, a to se mu právě vyplatilo u té šestky. A takže zpátky k tomu zakoupenému studiu. On teda zakoupil studio, jehož návrh se mu neskutečně líbil, a to studio pracovalo na nový hře asi 2 roky, ale postupně všichni vývojáři odcházeli. Ale to by neznamená to, že by
po nich nic nezůstalo, že by se to všechno sebou nějak všechno vzali. A jednak teda jejich fotky jsou použitý jako portréty hlavních hrdinů. A taky byly v prvních promomateriálech. V těch prvních promomateriálech, potom... oni to potom vyměnili a už vlastně ty portréty byly jiných lidí. Tak a potom vývojář Tim Lang prozradil, že třeba úrovně kolem pyramid jsou zbytkem z úplně první verze. A po nich ale práci na hře přebral naplno tým New World Computing. Co to pro ně znamenalo, tak to si povíme za chvilinku, já tady prosvištím dotazy, protože tady vyskákalo spousta a jdu se na to hnedka podívat, že teda YouTube chat dělá takovou zajímavou věc, že automaticky scrolluje furt dolů. Ale vezmeme to do začátku. Dneska, Honzo, děláme něco, co jsme nikdy nedělali, tak prostě máme nějaké technické problémy, no. To se hodně nevzat. Tak, Lukáš se ptá, jestli bychom dokázali porovnat, nebo takhle píše, podařilo se mi dohrát jenom 7. a 8. díl. Dokážete říct, jak moc je 6. díl odlišný, jak moc je v porovnání s nástupci těžký? Já si myslím, že obtížnost asi nedokážu říct, ale dokážu říct, že je to největší změna v rámci té série, protože určitě třeba lidi říkají, že Might and Magic 7 je bavil víc, jenže Might and Magic 6 byla tou hrou, která přešla z 2Dčka do 3Dčka. A tady si vlastně ty vývojáři oťukali novou technologii a způsob, jakým s ní mají pracovat a jak mají ten svět stavět. Takže pro ně tahle hra byla mnohem významnější a výraznější než 7, protože tady se ty věci učili. A my se dostaneme i v našem povídání k tomu, co všechno se naučili a jak zajímavý teda vlastně záležitosti to byly. Spiro se ptá, kolik toho sdílí Might and Magic z Heroes of Might and Magic. Vynikající dotaz. Vynikající dotaz, 6 navazuje příběhově na konec Heroes of Might and Magic 2. Tak a je to z toho důvodu, že paralelně s vývojem Might and Magic 6, tak se pracovalo na Heroes of Might and Magic 3. Tím pádem ty vývojářské týmy si dělili nejenom lidi a technologie, ale dělili si samozřejmě i nápady a mytologii, která vycházela z Might and Magic, ale tady byla poprvé vlastně napevno a jasně propojená se sérií RPGček, kdy se ta strategie propojila s RPGčky. Budeme se o tom ještě bavit. Studio mělo dokonce najatého spisovatele, který celou tu mytologii měl dát nějakým způsobem dohromady. Tak dál tady bylo... Je to trošičku dotaz, který jsme možná měli zařadit dřív, ale můžeme ho zodpovědět asi teďka taky. Midloch se ptá, jak ta originální hra v krabičce voní? To k tomu taky tak nějak jako patřilo. No to jo, ale to ta hra musela být nová. Jarek se ptá, jestli se to dá nějakým způsobem porovnat se System Shockem, což ne. Je to zajímavý dotaz, ale jako je to fakt jiný žánr, tohle je čistý open world, skupina dobrodruhů, tohle je klasický high fantasy RPGčko. Jsou později, jsou tam přítomny prvky z sci-fi, ano. Jestli hrajeme původní engine, anebo jestli je ta verze, která běží na Might and Magic 8 engine? Ne. Hrajeme původní hru z GOGu a máme to akorát opečovaný, takže to funguje tak, jak má. A dají se nám dělat takový ty věci, které jste třeba už viděli. To znamená, že normální standardní pohyb té hry nebo rychlost hry byla takováhle, ale ten patch, fanouškovský patch, přidává možnost zdvounásobit rychlost a tím pádem můžete chodit mnohem rychleji a bojovat také rychleji a všechno je to takové rychlejší. Navíc tak. Je tam pečnutý i autorun. V původní verzi, když si chtěl sprintovat, tak si furt musel držet shift, ano. Což po určitý době už začalo docela bolet. Tak, mimochodem, kdybyste si chtěli na GOGu Might and Magic 6 koupit, tak máme odkaz dole. Máme? Jo, dobře. Je tam. Já doufám, že to tam dal. Já myslím, že ne, totiž. Tak. Já si myslím, že tam je.
Tak, teď vám předvedu to, co ta hra dělala poměrně často. Předvedu vám to tady na tom místě. Akorát si to loadnu, aby jsme tady. Takže tohle to je puclík, kdy musíte správně jakoby... Je, tamhle mi někdo chodí. Pojď sem. Co tady děláš? Jdeš pryč. Umři. Tak, kdy musíte správně stisknout dveře, aby... Počkejte, potřebuji jít nejdřív na sever. Sever je tamhle. Tak, sever, teď potřebuji jít na východ, ten je tamhle. Hop, západ. Hop. Jich, tak super. No, a teď co... Náš jednovokej David Hasselhoff je nějaký zaťatej. Ty jo, no, on asi, prosím tě, on je prokletej. Prokletej a tady Kelly, magistr Kelly je taky prokletej, nevadí, stejně dáme brzo load, ale jenom co ta hra dělala, poměrně často a dneska by to asi bylo kritizovaný, jakože to se přece nedělá. Vidíš truhlu, že jo, normální truhla. No jistě. Všimni si tady toho, jak to vypadá okolo mě, prosím tě, jo, vidíš, všude, Takže hop, truhla, prachy, super, že jo, neidentifikované předměty, které identifikuje magistr Kelly, protože ten je dobrý na identifikaci. Tak, teď se to takhle rozházíme. Vezmu klíč. Identifikuju. Klíč od lázní. Paráda. No, a teď. Jo. A už jedeme. Že je férovka. Ukládej, nebo se z toho zblázníš. Ale prostě to je typický... To je ta stará dobrá jako hratelnost, no. Jo, Dungeons and Dragons, no, tak prostě si DMko hodilo kostkama, vyšlo mu, že ti tam má sypat 150 kostičků. Takže tady tohle to si poměrně často musel ukládat a počítat s tím, že cokoliv, co uděláš, tak bude použito proti tobě. Ještě dojedu dotazy, jestli se budeme bavit o hudbě, ta je skvělá. A pak proč mají Might and Magic v konečné fázi hry důraz na sci-fi fantasy? Je to nějaký syndrom doby? To se tak dělalo. No. Je to tvůrčí vize, ale ono to tam bylo už delší dobu. To není vyloženě jenom tý šestky, ale se tak nějak vyne celou tou sérií. Jestli jde v šestce hrát jenom za lidi, ano, jsou tady jenom lidský postavy. To bylo tehdy velmi kritizováno, ano, protože ano. V předchozích hrách bylo možné hrát za nelidi, za někoho jiného, nicméně tady v téhle jste si mohli udělat jenom člověka. Vývojáři to tehdy ospravedlňovali tím, že jinak by ten příběh nedával smysl, ale i tak se na usenetových fórech, dá se to do dneška dohledat, poměrně hodně nadávalo jako proč a jak a že to je ošklivý. Prostě hejtilo se tehdy stejně jako dneska. Tak, další dotaz byl, jestli k tomu vyšel nějaký add-on, datadisk nebo něco takového. Já si nepamatuju, že by k tomu něco bylo. Má poměrně rychle vyšla ta sedmička potom. Tak. Dál, co pak tady ještě bylo? Chaos má evidentně nahráno, protože píše, ze začátku se dá hned dostat do lokace dračí písky, kde se dá kliknout na obelisk a ten dá každému z party, myslím, plus 50 ke všem statům a hned potom do New World Computing Dungeonu. A on takový den, že na začátku musíš sebrat svitek letání a tím se tam dá dostat nějak docela sebereš svitek letání, musíš vylítnout nad hospodu, myslím, dotknout se zdi, teleportuješ se tam a pak musíš uniknout před střelami draků a dostaneš se do New World Computing Dungeon, kam se můžeme i podívat, mám tam ten safe uložený. Tady jsem chtěl nicméně ukázat další ze záludností, za kterou bych je teda hnal bičem, opravdu. Každý z těch sudů buď nic neudělá, anebo je možnost, že ti zlepší nějakou vlastnost. Jenže ty nevíš, jakou vlastnost ti zlepší. Takže potkáš-li sudy, tak co uděláš je, že to uložíš. A jasně. Potom zjišťuješ sud s modrou tekutinou, no dobrý, takže plus jedna osobnost, super, tak tam se to zrovna hodilo, protože utěšovatelka má osobnost, myslím, celkem vysokou a používám ji právě na diplomaci. Sud se žlutou tekutinou, tak to je síla snad, ne, to je přesnost. Prázdný sud, červená tekutina, tak to by mohla být síla, to je síla, modrá tekutina, že by to byla mana, ne, je to plus jedna osobnost. A tak dále, jo. Takže potkal-li si sudy, tak si ukládal, pak si zjistil, co který dělá a následně si to zapamatoval, naloudoval si a přiřadil si to těm správným postavám.
Je docela hezký, jakým způsobem si poradili s tím, když nemohli úplně přesně přenést statistiky z Dungeons and Dragons, to znamená takový to jako strength, dexterity, ale museli si to nějakým způsobem přejmenovat, takže tady síla je ve skutečnosti moc. Tady podle toho, jakou máš might, takovou máš sílu. Osobnost je charisma a tak dále, je to víceméně jenom přejmenovaný, aby to nebylo tak do očí bíjící, ale stejně jakoby je naprosto jasný, z čeho JVC vycházel, že jo, protože který herní vývojář v 80. letech nehrál D&Dčko. Tak tady zase další Max, příklad toho, ano? S jakou přesilou se tady obvykle tak musíš jako vypořádat. Není jich málo. Ještě tady projedu jeden, dva dotazy a zase necháme chvilku uzrát. Max Sevič se ptá, kluci, neštvalo vás, že v boji prakticky nemá smysl mít kohokoliv krom lučištníků? A co ten twist na sci-fi? Vadilo vám? Mě neuvěřitelně. S tou hrou jsem v tom momentě přestal. No, on ten twist na sci-fi přichází poměrně tak daleko. Z těch 100 hodin, řekněme ve 30. hodině, a musím se přiznat, že by mě mrzelo po 30 hodinách nějakou hru opouštět kvůli twistu na sci-fi, takže mě to nějak ani nevadilo. Co se týče těch lučištníků a magiků, který kouzlí na dálku, tak to je nejschůdnější strategie určitě, kterou tady můžeš používat, jak ostatně vidět tady v tom mým hraní. Já jsem, když jsem to měl rozehraný, tak já jsem jel takovou tu klasickou skupinku, to znamená, měl jsem tam buď to rytíře nebo paladina, lučištníka, mága, klerika a dalo se to dojet i s tím. Jo. No, Honzo, nejspíš to je ten důvod, proč si dostal hned v první vesnici strašně do pusy. Jo, jasně, ale jakmile se ty postavy začnou trošičku profilovat, odemkneš si nebo naleveluješ si ty jejich schopnosti, tak už se to potom jako dá, už můžeš zapojit takový ten systém, že tam máš toho jednoho, co dává velký rány na blízko, máš tam někoho, kdo léčí, máš tam někoho, kdo sesílá kouzla, takže... Tak, tady jsme v tělocvičně, tady jsme v železné kouli, kde můžete vylepšovat svoje hrdiny, posílat je na nový level. Za nový level samozřejmě získáte nějaké body, dovedností, které si potom dáváte do těch jednotlivých svých schopností, které máte a které si můžete přikupovat u nejrůznějších trenérů, který vás taky můžou natrénovat v mistrovství nebo expertnímu používání nějaké zbraně nebo klidně poznávání věcí nebo klidně v používání brnění. Což je vlastně docela jakoby hodně příjemný způsob, kdy to levelování a získání nových dovedností není odvislé jenom od toho, že se najednou ozve ding, dosáhli jste nového levelu, ale musíte se trošku i snažit prozkoumávat ten svět a hledat ty nějaké trenéry, který vás to naučí. Tak. Tak, pojďme se vrátit k povídání o vývoji Might and Magic 6, protože bychom si to teda zrekapitulovali. Od roku 1994 se vyrábí pokračování legendární ságy. Práce se neustále protahujou a vlastně kromě neskušenosti autorů za to může třeba i tak jednoduchý fakt, že DOS je minulost a hry je zapotřebí optimalizovat pro Windows a první verzi Direct 3D, což taky nějaký čas zabere. A stala se ještě jedna zásadní událost. V červenci 1996 kupuje firmu společnost 3DO za 10 milionů dolarů v akcích. A tím se rozbíjí dosavadní struktura firmy a část vývoje přechází někam úplně jinam. Takže nastupuje alter ego Strayda Radara, nastupuje Strayda Chaos, který ještě násobí fakt, že se dělá ještě na Heroes of Might and Magic 2, 3. Týmy si mezi sebou dělí lidi a nápady a technologie a snaží se prolnout mytologie obou sérií do jednoho světa, což je vlastně ta dobrá zpráva. Ta špatná je, že vývojářský nástroje selhávají po všech stránkách. O co šlo? Šlo hlavně o to 3Dčko. Protože původní prototyp byl dělaný v Lightwave, což byl 3D renderovací program.
nebyl to prostě herní engine. Oni tahali vlastně data z toho Lightwaveu, tahali do nějakého svého rendereru, což samozřejmě znám, a proč Lightwave nebyl herní program, nebo nebylo to pro herní grafiku takovouhle určený, tak to znamenalo, že se jim do toho rendereru dostávalo příliš mnoho polygonů, se kterými prostě se nedalo nic dělat. Tak, a takže programátoři museli naprogramovat vlastní nástroje, bylo to především MCAT, interní aplikace pro navrhování levelů, ale ta furt padala, po každém uložení museli soubory zálohovat, doufat, že se to nesesype úplně a že nebudou muset začínat úplně celý všechno od začátku. Ale tady v tenhle ten moment zase zasáhlo štěstí nějaký zásah z hůry, protože tu samou dobu začala společnost 3DO dělat na Crusaders of Might and Magic, což bylo akční RPGčko, myslím si, že spousta našich diváků si ho bude dobře pamatovat. Na ta hra byla spíš taková jako takovýho průměrnějšího pražení, ale měla docela hezkou grafiku a myslím si, že tady taky docela jako bodovala tím, že se objevila na nějakém covermountu a nebo byla v nějakých zlevněných edicích, takže si myslím, že to hrál jako skoro každý. A ten tým, co dělal Crusaders of Might and Magic, tak se zastavili u týmu, co dělali Might and Magic 6 a vzali si ten jejich MCAT, ten problematický editor. A oni ho následně vylepšili, stabilizovali, takže se s ním nakonec dalo pracovat, což bylo vlastně nádherný příklad mezi týmový spolupráce. Ale těch technických problémů tam bylo víc. Pavle, možná by si mohl něco nastínit o tom, jak to fungovalo. Ta hra měla vlastně dva engine, že? Tak, ta hra měla dva engine. Já se tady právě snažím liše porazit. Což si nejsem tak úplně jistý, jestli mi povede, protože on je hajzlík schovaný za rohem. Tak se zkusíme trošku nasměrovat líp. Jo, to by mohlo být. Tak, tahle ta hra měla dva 3D enginey. Pro venkovní lokace využívala engine takzvaný Horizon, který, hele, to jsem kecal, tak mě tady docela jako pobyl nepříjemně, který fungoval podobně jako v Magic Carpet nebo v Daggerfallu. A uměl takový ty věci jako střídání dne a noci, pracoval se zmenšováním objektů tak, aby ušetřil výpočetní kapacitu na vykreslování polygonů a používal takzvaně velké textury, aby pokryl vlastně co největší plochu a lidem to přišlo, jakože tam nejsou ty švy na každém rohu. Oproti tomu Labyrinth Engine byl postavený pro používání v dungeonech. Dungeony jsou v této hře poměrně komplikovaný, není to úplně jednoduchý a když jimi procházíte, tak máte pocit, že jste v místě, který tak nějak dává smysl a logiku. Důvodem je, že jeden z vývojářů byl vystudovaný architekt a snažil se, aby když už dělá nějaký podzemní prostor, tak aby byl ten prostor jednak rozsáhlý, ale potom, aby taky měl svůj styl a nějaký vnitřní smysl. Takže dělal to všechno tak, aby to dávalo smysl podle jeho architektonického vzdělání. A vedle toho nesmíme zapomínat na třetí engine. Ano, tahle hra neměla dva, ale rovnou tři enginy. Jeden z nich vidíte právě teď před sebou. Byl to engine, mapovací engine, který se vlastně staral o to, aby všechno, co jste objevili v Horizonu a v Labyrinthu, v těch dvou jiných enginech, tak bylo přesně zapsaný do minimapy a aby se to objevovalo tak, jak si to zaslouží, abyste v tom měli přehled. Je to skvělý, to minimapování nebo to automapování je opravdu parádní. Jediná výtka, kterou k tomu mám a myslím, že je opodstatněná, je, že není možné do mapy psát popisky. To by mnohokrát pomohlo, abyste nezapomněli, co kde je a abyste si třeba udělali nějakou noticku, jako sem se musím časem vrátit. No, tohle to všechno, co vám tady vyprávíme, tak je samozřejmě hezké, je to 3D a je to opravdu 3D. Jenže jak sami můžete vidět, například, kde je ten mizera, v případě tohohle toho pána, to tak úplně 3Dčko není. Jde o 2D sprite, podobně jako v Doomovi, stejně ostatně jako ta louč za ním. Honzo, jak to? No, to zdůvodnění je docela zajímavý. Výtvarníci dělali 3D postavy a 3D animace, ale programátoři je nedokázali zapracovat do engineu a udržet hardwareové požadavky. Tím pádem jediná možnost, jak to nějak ukočírovat, znamenalo vzít ty 3D animace, vyrenderovat je do jednotlivých políček,
vzít výběr těch políček a ty následně naimportovat do hry. Mm-hmm. Že se to tak opravdu stalo, tak my vám to i můžeme ukázat. Byl to Goblin? Byl to Goblin. Tohle, tady na téhle obrazovce, to je úplně krásná obrazovka, nebo spíš důkaz toho, že to tak bylo. Vidíte vlevo, jak oni vymodelovali Goblina ve 3D Studio Max a v nějakém Metar Ice, nevím, a jak mu udělali tu svalovinu, jak mu udělali vlastně tu kostru, jak mu udělali všechno a jak ho posléze vystínovali, jak mu dali texturu, jak ho vyrenderovali, ale nakonec použili ve hře jenom 2D sprite z toho renderu. Důvod je poměrně jednoduchý, oni to tehdy říkali, JVC v dobovém rozhovoru říká, že si myslí, že to vypadá hnusně, ty trojrozměrné postavičky, že na ta doba tam ještě nedozrála a že vypadá mnohem lépe, když se díváte na ty dvourozměrné spritey. Skutečný důvod samozřejmě bude v tom, že oni potřebovali, aby Might and Magic 6 mohlo hrát co největší množství lidí, tím pádem ti, kteří mají průměrné nebo slabší herní sestavy a zakomponování 3D modelů by jednak znamenalo, že větší nároky na výpočetní kapacitu, tím pádem by museli lidi mít silnější stroje a nebo mnohem nižší počet těch panáků, který můžou zobrazit. A jak už jste sami viděli, v těch bojových scénách jsou desítky a desítky panáků, což by si samozřejmě s polygonovými postavami nemohli dovolit. Tady vidíte ještě vpravo evoluci Goblina v sérii Might and Magic, kterou jsem ukradl někde na komunitním fóru nebo na komunitních stránkách Might and Magicu a je opravdu hrozně hezky vidět, jak to postupovalo dál a jak později se tam ty 3D postavy nějakým způsobem dostaly a promítly se do toho. Tak. Tak, když už jsme u těch goblinů, tak my jsme zmiňovali, že Might and Magic 6 se vyvíjela paralelně s Heroes of Might and Magic 3 a právě tady vznikla mytologie celého světa. A podle ní měli být goblini mimozemšťané, kteří tak nějak osídlili planetu a během staletí zdegenerovali a zapomněli na to. Což není to nejhorší. Ty Krigeni jsou ve skutečnosti vetřelci z jiné dimenze, které místní obyvatelé nazývají démoni. Ale i oni vedou svoji vlastní válku, protože proti nim stojí andělé a archanděle. Což jsou podle Paula Rettnera, víceméně autora mytologie Might and Magic a Heroes of Might and Magic. On to byl zároveň Might and Magic 6. Ano, tak ano. To jsou vlastně sofistikovaní roboti, kteří byli vytvořeni prastarými. Tak, a celé to mělo směřovat k hratelné straně Forge v Heroes of Might and Magic 3, což byla futuristická kyberpunková strana, ve které třeba měly být tanky zapojené do lidských bytostí a tak podobně. A ta hratelná strana Forge tak byla nakonec zrušená, ale takhle to mělo být. Představte si to. Se s tím smyslte. Jo. Je to vlastně jako takový velký voilà, že by tam měla být Forge a jako viděl jsem nějaký obrázek tanku, ze kterého čouhá lidské tělo a ovládá ho, jako by byl to takový kentaur, akorát místo toho koně tam byl tank. Takže to vlastně vůbec nebyl kentaur. No. Pojďme na dotazy, jich tady je mraky, jakože tuna. Michal Zoubek, hrozně se mi líbila komplexita těchto starých RPG. Je to podle vás výrazně komplexnější a složitější než jiná RPG, nebo máte v tomhle jiného favorita? Mně nepřijde Might and Magic 6, že by bylo výrazně komplexnější a složitější. Ten systém naopak mi přijde, že tady v té 6 byl docela příjemně zpřehledněný a jsou to klasický RPG statistiky. A třídy, který normálním způsobem levelujete. Jo, já si myslím, že JVC a ostatně celý tým, který kolem něj byl, tak měli velmi dobrou schopnost zjednodušovat složitý věci, tak aby je neudělali příliš povrchní, ale spíše tak nějak umístili na pozadí a nechali hráče, aby si užívali tu hratelnost. Že oni jakoby věděli, co je to hratelnost a uměli s tím velmi dobře pracovat. A není to případ jeho Might and Magicu, ale je to případ i Heroes of Might and Magic. Tak, Spiro se ptá, jestli se dají nepřátelé vlákat do pastí.
No, přiznám, že se to já mám pocit, že ne, že to nefunguje. Jsou tam pasti, ty jsou ale narafičený na tebe. A když tam třeba lítal Fireball, možná si z toho všiml, tak může narážet do nepřátel. Oni pro něj vytvářejí fyzické překážky, ale neubližuje jim. Mám pocit. Jo. Vosel má záludný dotaz, jestli máme raději Might and Magic nebo Heroes of Might and Magic. Hrozně těžko se to srovnává, protože ty hry jsou tak rozdílný a tak jiný, co se žánru týče, že to nejde, to nejde. Já mám teda radši RPGčka než tahový strategie, takže u mě je to jasný. Petr píše k těm sudům, jak si zkoušel ty sudy. To se pamatoval právě podle těch barev, po pár sudech si to člověk zapamatoval. Perun se ptá, jestli se ví, kdo propůjčil obličeje, budeme se o tom ještě bavit. No, třeba tato paní, jako o tý mám noční můry. Jo, to je, celý ten svět je osídlený klony téhle paní. A jak je dvourozměrná, tak má nějak, tak jsou tam nějaký jako divný kolizní zóny. Tím pádem ty procházíš kolem ní a hele, tak já ti to ukážu, takhle procházíš kolem ní a když do ní narazíš a tak tě chytne do toho svýho pohledu a zírá na tebe. A neodejde, prostě na tebe zírá. Jediné, co můžeš udělat, je udělat uctivý krok zpátky. A ona zase jde. Ale pak kolem ní projdeš a bum. Hele, ale tohle se v Blatný stává normálně. Dobře. To je běžný. Dobře. Vtipnou vzpomínku nám tady píše Petr do chatu. Taková srandovní příhoda, když jsem to hrál jako malý poprvé. Byl jsem z toho tak unešený, že se mi o tom i zdávalo. A když jsem ze spánku říkal něco jako musím prodat kobří vejce. Ano, to je v novém Sarpigolu, myslím. Já bych tady jenom rád podotkl jednu věc, ke který se časem dostaneme, ale teď vám ji můžu tady ukázat, protože byl dotaz na to, jestli se ví, kdo z vývojářů propůjčil obličeje těm jednotlivým postavám, tak tady konkrétně u tohohle pána víme, že Woodrow je, myslím, David Mulich, nebo nevím, jestli David, ale pan Mulich, vývojář, který se stal i Sirem Mulichem v Heroes of Might and Magic 3 a měl doma nějaký oblek a když to, my se dostaneme k tomu, jak to vzniklo, on přišel prostě do nějakého toho fotostudia, aby se nechal vyfotit v kostýmu a zapomněl si sundat tenisky. A jak vidí, jak když se podíváte na ty jeho nohy, tak tam je celkem zřetelně vidět, že retušéry teda v New World Computing neměli moc dobrý. Další dotaz je, jestli jsi zápasil s penězi, ale vzhledem k tomu, že vidím tvoji částku na účtu, tak ani moc ne. Ono, když se na začátku jako úplně nezasekneš a nenecháš se strašně zmlátit a nemusíš neustále platit v hostinci, tak ty prachy docela naskakujou. Co je zajímavé, v předchozích dílech, tak jste si mohli dávat prachy do banky a tam se úročili. To můžeš dělat tady se neúročí. Ale neúročí se. Tady už se neúročí. Tady už máš prostě ekvivalent český spořitelny, která ti nabídne výhodný spořící účet s nějakým navýšením cca 0,01% do částky 200 tisíc. Tak, co se týče češtiny, je to fanouškovská čeština? Já myslím, že ano. Myslím, že ano. No a na to navazovala otázka, jestli jsi se ty, Pavle, podílel na překladu pro vůbec level. Ne. To byl někdo jiný. Dal by se to alespoň trochu přirovnat k sérii Elder Scrolls, pokud opomeneme, že v Tessu máte jen jednu postavu, tak tam zatím moc rozdílu na první pohled nevidím. Jsou to ty tahové souboje, které jsou jiný. A řekl bych, že Tess je takový, je trošičku asi mainstreamovější, bych řekl. Nebo těžko říct, tohle vyšlo mezi Daggerfallem a Morrowindem. A řekl bych, že Morrowind má výrazně plynulejší křivku v obtížnosti. Tady tohleto vás má tendenci docela žvejknout. Ale jakoby, ty z toho máš trauma, Honzovi. Jo, tak přiznej se. Trošičku. Myslíte, že Might and Magic 6 měla podobně špatný editor jako Thief 1 Engine, tuším Dark Engine?
Přemýšlím teďka na tou otázkou a jako přijde mi zajímavá, ale možná bych Jarka poprosil, jestli to ještě může jako trošičku rozvést, specifikovat, rozvést, co znamená špatný editor, v jakém smyslu. Tak, co znamená to číslo vedle těch peněz, jak je to jabko? To jsou zásoby. Tak. Tak, dál tady bylo, využívali jste nedokonalostí pathfindingu. To znamená prostě, tak, tam je teda taková blbost, že jsou kopce, které ty nemůžeš překročit, překonat, ale nepřátelé můžou, což mě docela štvalo. Ale ono to souvisí s tím 3D designem světa, protože oni museli vymýšlet takový sklon kopců, aby si z nich nemohl spadnout a zabít se, i když to tam na několika místech je. A zároveň, jako aby nepřátelé se přes ně mohli dostat. Takže je tam vždycky to tak jako divně jako vypolohovaný ten úhel a od určitého úhlu ty už jako postava máš zákaz líst nahoru, protože kdyby si tam ze zhora spadl, tak se zabiješ. To oni nechtěli, aby se ti to dělo. Jasně. Martin se ptá, co se týče engineů, co ten render interiéru, hospod, kováren a tak ve městech. Vždycky jsem se těšil na to, až uvidím nový. Jo, tak tady to bylo určitě zjednodušený tím, že tam oni skutečně mohli dát ten render. Je to klasický plochý 2D obrázek, do kterého bývá zakomponovaná nějaká 2D postavička. Je tam pár frameů nějaký animace. Vypadá to hrozně hezky. Takhle možná si nějak představovali, že by ta hra mohla vypadat celá ve 3Dčku, ale na to tehdejší počítače neměli. Bohužel. Tak, ještě co pak tady máme dál. Jestli se nepřátelům regeneruje zdraví? Ne, jak jste mohli vidět, já jsem tam toho využíval. Nepřátelům se zdraví neregeneruje, nicméně celá ta hra má svůj vlastní denní rytmus, kdy tuším jedna minuta ve herním světě odpovídá 2 sekundám v naší realitě a jednou za 24 hodin anebo nějakou jinou periodu se celý to herní území restartuje a začnou se na něm opět objevovat ty samý nepřátelé, který už tam jednou vymlátili. Takže, aby jsme to srovnali s nějakou modernější hrou, tak jako Far Cry 2. A tehdy se to i v recenzích kritizovalo, že to je strašná otrava, protože těch nepřátel je tam fakt hodně. Dotaz, který se nechám na Martina Bacha na příští týden. Dotaz na veterány z levelu. Might and Magic 6 vyšel jako cover mount levelu a Might and Magic 7 vyšel taky jako cover mount levelu v čísle přesně o rok později. Byl to plán nebo jenom náhoda? Si myslím, že to byla náhoda, ale klidně se Martina zeptám. Ten řekl, že to byl plán, že jo, to nemůžeš jako to... Tak podle mě Might and Magic 6 až 8 mají úplně nejvíc jako odměňující postup hrou, co se týče lootu, prachů, XPček. Pamatujete jiný dungeon, který by to mělo obdobně? Mně napadá obecně jenom Diablo. Jo, já si myslím, že nějakým takovýmhle způsobem odměňující, tak si myslím, že mi přišlo i Dungeon Siege. Ale je otázka, jestli to je dungeon. Tak, má to dobrý. V názvu. Já si myslím, že jsem zpracoval všechny ty mraky dotazů, které nám tam naskákaly. Bylo jich fakt hodně. Je vidět, jak mají někteří samozvaní influenceři tendenci říkat, ta hra tak nějak jako rezonuje těmi svými názory a tak, a prostě rezonuje se svým publikem. Rezonuje. Já ty vibrace úplně prostě cítím. Taky. Naprosto to tady cítím. Zpátky k vývoji. Pojďme zpátky k vývoji. Doba si žádala, aby ta hra byla aspoň trošku fotorealistická. Vývojáři proto vyhrabali kostýmy a starý hadry a nechali se nafotit jako NPCčka, jak zmiňoval Pavel. Takže se objevují právě v těch obchodech a na těch úřadech. A opravdu si dávejte pozor, protože možná někde objevíte další nevyretušované tenisky a tak podobně. A v tu samou dobu potřeboval tým, který dělal na Heroes of Might and Magic 3 portréty do své hry. A tak kolikrát si jeli ty samý lidi na dvakrát.
A na portréty vedlejších postav šli ale jinak. A prostě koupili CDčko se stovkami portrétních fotografií a ty potom překreslovali. Což je možná ten důvod, proč někdy ty obličeje vypadají tak trošku zvláštně, tak trošku nelidsky. Protože je to prostě určitý takový zásah do té původní fotografie. A mimochodem, hra měla obsahovat i jednu super feature, kterou jsme si pořádně vychutnali až v Baldur's Gate. A to, pozor, měly být konverzace v družině. A jednotliví členové na sebe měli reagovat, komentovat svoje aktivity, občas se mohli třeba i pohádat. Ale nakonec tady na tohle to nezbyl čas a fragmenty konverzačního systému jsou občas patrný při příchodu do nové lokace, kdy postavy tu a tam něco prohodí. Co ale na rozdíl od tady těchto konverzací skutečně uslyšíte, tak je takový výrazný zvuk, který zní podobně jako ICQ. Co to bylo, Pavle? Oni si tam v průběhu toho vývoje dávali takový zvukový signál, že tady ještě chybí zvuk. To znamená nějaký jako jednoduchý sample, který skutečně tehdy i vzali z nějakého instantního messengera své doby, akorát to nebylo ICQ, ale byl to takový jako výrazný sample, který vás měl upozornit na to, že vám přišla zpráva, tak aby vás to vytrhlo a šli jste si přečíst, co se stalo. Prostě notifikační zvuk, jak bychom řekli dneska. Oni to tam dali s tím, že když tam bude potřeba doplnit nějaký zvuk, tak se ozve tenhle a oni budou vidět, aha, tak tady něco chybí. No a když to testovali testeři, tak stávalo se, že ten zvuk prostě nějakým způsobem přeslechli. Třeba kvůli tomu, že měli zrovna vypnutý bedínky, nebo se s někým bavili, nebo se nesoustředili, nebo si poslouchali nějakou svoji vlastní hudbu a tak dále a tak podobně. Tím pádem tady ten výrazný zvuk tam zůstal a můžete se s ním na několika místech setkat. No, a nebo se to konec konců i do toho reportu mohlo dostat, do toho bug reportu, ale nepropsalo se to už dál, protože měli tak trošku rozbitý systém na připravování nových verzí. Všechny ohlášené chyby byly zapsány, poslány programátorům a designérům, kteří je opravili, a opravy byly nahrány do adresáře Nová verze. Ten adresář se jmenoval Nová verze. A producent ale dělal další verzi tak, že vzal data z adresáře Stará verze, překopíroval je do Nová verze a zmasteroval. Myslel si totiž, že tak se to má dělat a nějak se nikoho nezeptal. To znamená, že on vlastně tu starou verzi přepsal tu novou verzi. Byla kvůli tomu spousta trápení, protože v nový verzi, o který byl producent přesvědčený, že obsahuje všechny opravy, tak tam nacházeli testři furt dokola ty staré chyby. A tady tenhle ten chaos v tom vývoji tak přispíval k permanentnímu crunchi. Dlouhý měsíce pracovali vývojáři 12 hodin denně a týdně měli jenom jeden den volna. A dalo by se říct, že hru sice vyvíjeli 4 roky, ale reálně na ní pracovali tak rok a půl. Což na hru tohohle rozměru je prostě málo. I z tohohle důvodu nechali v tom kódu spoustu chyb. Sice nešlo o úplně zabijácký chyby, ale nějaký nedodělky by se našly. Mám takový dojem, že ta verze, která je na GOGu, ta už je docela slušně zazáplatovaná, myslím, že i nějakým komunitním patchem, ale tam v tom původním vydání... No, tam je podle mě ta 1.13, nebo jak se kolikátá verze to je, takže to už je ta, která funguje, takže my ji tady máme taky. No, to je. No, ale ta původní verze měla, tuším, asi 12 až 20 vyloženě game-breaking bugů, který sice byly takový, že si musel udělat něco fakt hodně specifického, abys je aktivoval, ale když se ti to stalo, tak většinou tu hru to docela poškodným způsobem posluchalo. A zároveň to taky znamenalo, že zdrojový kód nebyl pořádně zakódovaný, takže právě, nebo takhle, abych to řekl správně, tím, že to bylo celý takhle uspěchaný, tak ten zdrojový kód nebyl pořádně zakódovaný.
Takže potom přišli právě fanoušci a začali tu hru nějakým způsobem opravovat a doplňovat, čímž se dostáváme vlastně k tomu patchi, který je na GOGu. Vtipný je, že spoustu oprav konzultovali s autory a vlastně podle jejich informací tu hru tak nějak dotahovali do konce. Yeah. Ale to bylo až potom. Vrátíme se ještě zpátky k tomu vývoji, protože běžel teda ten šílený crunch, byl tam ten chaos, vývojáci se snažili to dotáhnout nějakým způsobem do konce. Blížil se termín odeslání do lisovny. Poslední noc, a poslední noc před lisováním. Všichni makali do poslední minuty. Potom vypálili finální verzi na CDčko a producent Peter Ryu skočil do auta, aby ho odvezl. Jenže doprava byla hustá, vzdálenost dlouhá, neměl šanci to stihnout. A tak udělalo to, co jsme chtěli udělat asi všichni, aspoň jednou v životě. V naprostý dopravní kalamitě na dálnici zrychlil na maximum, vyjel do odstavního pruhu a tím dojel až na exit, který vedl na tu silnici k té lisovně. Vzpomněl jsem si na tebe, Honzo. Když jsem tenhle příběh slyšel, vzpomněl jsem si na tebe. Já nejezdím odstavným pruhem, ale chtěl bych. Nevím. Ale chtěl bys, já vím, že bys chtěl. Se zapnutýma kulometama. Tak, situace byla zachráněna, hra byla zachráněna, mohla být 30. dubna 1998 před 24 lety. A jak na ní tehdy reagovali český média? Velmi pozitivně, už nám tady v chatu proběhly takové ty vzpomínky na to, jo, to jsem tehdy listoval levelem a hltal jsem tu recenzi a tam byl ten plagát a bylo to skvělý, bylo to úžasný. Pojďme se podívat, co se teda konkrétně psalo. Level 40, hodnocení 10 z 10, Might and Magic nemohl dostat na starost nikdo jiný než slovutný Petr Bulíř. A ten o hře napsal: Might and Magic 6 naprosto paralyzoval celou redakci. Všichni sedíme, kolem sebe samozřejmě spousty jídla a pití, abychom se nemuseli tak často zvedat od počítače, a hrajeme. Naše konverzace se omezila na minimum, a když, tak se bavíme jen o tom, kdo kolik má zkušeností, na jaké úrovni má tu kterou postavu, jaké má tenhle meč obrané a útočné číslo, nebo jaký úkol se komu podařil splnit. Takhle nějak si představuji herní ráj. Euforická recenze 10 z 10. Trošičku jinak to viděl Tomáš Varoščák ve skóre 54, kde udělal hodnocení v uvozovkách jenom 8 z 10. A píše, že se Might and Magic 6 nevyrovná svým dvěma předchůdcům, alespoň ne v mých očích. První zcela znatelnou překážkou hratelnosti je obrovská obtížnost. Ha, nejsem samotný, kdo z toho byla trauma. Překážkou hratelnosti je obrovská obtížnost, již autoři hru zatížili. Vzhledem k poměrně slabému vybavení a schopnostem vaší skupiny v úvodu je vyřešení některých úkolů zcela nemožné. Já sám jsem vydržel hrát hru normálně přibližně 2 dny. Vzhledem k tomu, že v novinářské verzi bylo možné vytvořit si libovolný předmět jednoduchou kombinací číselného kódu, oblékl jsem své postavy do nejlepších výstrojí, dal jsem jim nejlepší zbraně, navýšil jsem všechny vlastnosti na mistrovskou úroveň, ale i přesto jsem měl obrovské problémy některé příšery vůbec zabít. A to nemluvím o konci hry, ke kterému jsem se vůbec nedopracoval. Toliko recenze ve skóre číslo 54. Hele, ona je pravda, že Might and Magic 6 hodně rozdělovala lidi mezi ty, kteří byli takový ty oldschooloví hardkoráři a spíš se jim líbilo to, jak fungovala ty předčasné záležitosti vlastně na trilogie Xenu a takový ty krokovací dungeony a tyhle záležitosti. A tady to vnímali trošku jako útok na jejich svět, protože to bylo 3D, protože to samozřejmě bylo ošklivý ve srovnání s tou ručně kreslenou grafikou. A protože to jako bylo poměrně jako náročný a taky hodně, hodně akční, víc než myslím ty krokovací dungeony, jak je ostatně vidět i v průběhu toho našeho hraní. Mimochodem v recenzi v levelu je ještě zmíněný soundtrack, který je skutečně vynikající. Jsou pod ním podepsaní 4 autoři, je to Steve Baca, Robert King, Paul Romero a Jennifer Wang. A jsou to
jednak lidi, kteří samozřejmě dělali na Heroes of Might and Magic, a přímo třeba Steve Baca je takovým dvorním skladatelem Might and Magicu, protože se opravdu podílel na řadě těch dílů a ten soundtrack v jeho podání, nebo v podání tady těchto autorů, je skutečně úžasný. A ty songy, které tam hrajou v té hře, tak velmi rychle vlezou pod kůži. Jsou krásný, atmosférický, nádherně dokreslujou celý to putování. A potom třeba Paul Romero, to je člověk, který skládal hudbu pro EverQuest nebo Neverwinter Nights 2 a další a další. Tohle byli prostě frajeři, kteří věděli, jak složit správný fantasy soundtrack. Ano, Paul Romero nemá nic společného s Johnem Romerem a je nutný říct, že v této hře, protože dotaz asi na to by celkem dával smysl, je spousta easter eggů. A protože byli autoři, fanoušci Star Treku, tak tady najdete řadu takových odkazů na Star Trek, ať už tím, že se s vámi v pevnosti Iron Fist loučí, myslím, v chrámu Live Long and Prosper, to znamená tradičním vulkanským pozdravem, a nebo, co myslíte, jdou za mnou, nebo si tady budu moc odpočinout, co? Já, dobrý. A nebo tím, že můžete potkat postavu Q, která má asi 50 000 bodů života a je teda fakticky neporazitelná a nesmrtelná. Myslím, že Trekkies zvědí. K dalším takovým jako zajímavým easter eggům tam patří třeba hned v té úvodní vesnici, když najdete bojku a kliknete na tu bojku, tak na obzoru začne soptit láva ze sopky, nebo začne soptit sopka a začne z ní vypadávat láva a tak podobně. Jako je tam toho opravdu docela hodně. A k největšímu easter eggu, k takovému, který jako je dneska už dostatečně důvěrně znám, ale je zapotřebí se na něj i podívat, patří A New World Computing Dungeon, což byla taková, řekněme, bonusová lokace, do které jste se mohli dostat, pak, když jste věděli, jak hned na začátku, já už ho tady mám poměrně celý objevený, a kde jste mohli najít zbraně a zkušenosti a peníze, což vám pomohlo do začátku, je to vlastně taková jako od vývojářů takový pomrknutí okem. A když jste otevřeli určité dveře, tak jste tam narazili na skřety, tady třeba jednoho vidíte, pojď sem, neutíkej, neutíkej, ona si už dostal hodně do pusy, tak přede mnou utíká. A jmenuje se, už jste to viděli, pojď sem. Dobře, tak já ho takhle zastavím. Jmenuje se Trip Hawkins. Kdo to byl Trip Hawkins, Honzo? Trip Hawkins byl zakladatel EA a později právě společnosti 3DO, která vydávala Might and Magic 6. A i onu konzoli, o které jsme tady měli hardwareový artefakt. Děkujeme ti, Tripe. Tak, s tím, mimochodem, že nejlepší jméno, tyjo, to je prostě jeden člověk se jmenuje, ten je předurčený k tomu tím svým jménem, aby byl prostě takovým tím americkým businessmanem, to je prostě. A hned naproti, ve dveřích, myslím, že tady, ne, to je Paul Ratner, mimochodem, to je ten šéf vývoje celého a člověk, který dával dohromady mytologii Might and Magicu a snažil se prolnout, nebo snažil se propojit Heroes of Might and Magic společně s sérií Might and Magic RPGček. Tady jsou vlastně všichni zaměstnanci New World Computing, akorát se s váma nebudou bavit, protože to mají zakázaný. Takže by to bylo, ano, tak tady můžete vidět samotného Johna van Kanegema. A taky je agresivní, mizera. Přitom my se tak snažíme, my se tak snažíme. Koukám tady ještě do dotazů a je tady jeden velmi dobrý od Michala. A jestli tak, já jsem to teďka samozřejmě ztratil, ale já to budu parafrázovat, a jestli se tady tenhle ten svět dostal i do nějakých jiných médií. A dostal, je tam velmi zajímavá zajímavý příběh, který se týkal knih, protože během rané fáze předprodukce najala společnost New World Computing autora science fantasy knížek Garyho Grevla, aby napsal trilogii románů založených na takovým jakoby předběžným příběhu a prostředí hry. A podle původního plánu měla být kopie první knihy přiložená k vybraným kopiím hry. A protože se časem objevilo jenom
Nebo protože těch, jakoby, těch informací o tom světě nebylo zas až tak tolik, tak byl Gravel pověřen, aby nejprve napsal ty knihy a rozvinul to prostředí, přičemž vývojáři měli potom vycházet jakoby z děje toho románu. A nakladatelství Delray Books tak vydalo dva ze tří románů, ty se jmenovaly Dream Ride a The Shadowsmith. A ještě to bylo před vydáním Might and Magic 6. Ale bylo nakonec rozhodnuto, že děj hry Might and Magic 6 bude rozvíjený nezávisle na románech. Hra bude zasazená do toho světa Enroth, v němž se odehrával děj Heroes of Might and Magic. A Gravel dostal nabídku, aby místo dokončení trilogie napsal nový román odehrávající se právě na Enrothu, ale to už odmítnul. Tak, toliko knihy. A jo, co se tady stalo s tím chatem? Že je tam jako hodně dotazů? No, dotazů je tam dost, ale mně se nějak někde se úsek. Tam nevidím. Jo, dobrý, už jsem se našel. Tak, jestli je tam nějaký strom dovedností, jak funguje výběr postav, rozdělování bodů zkušeností a magie. Jo. Hele, asi to máme jenom tak letem velmi světem. Stručně, buď si dáš na začátku rychlopartu, nebo si sestavíš svoji vlastní. Rozdělování zkušeností je podle zásluh, tím pádem každý ten, to máme tady, ten má zkušenost 96 981, tenhle má 94 000, tady ta 89, tenhle 87, takže kdo dá nejvíc ran, tak ten má nejvíc zkušeností a ten vlastně jako nejrychleji se dostane k té hranici, na které může v tělocvičně vytrénovat novou úroveň. Co tam bylo dál? Jo, strom skillu, nebo takový těch dovedností. Ten tady úplně jako takový není, jako znáš z tradičního Dungeons and Dragons. Nicméně je to spíš o tom, že ty si nabíráš na určitých místech ty dovednosti, které chceš, a potom si je vylepšuješ a mástruješ a expertíš a mistruješ a tak dále. Takže opravdu si můžeš tu postavu udělat tak, jak ty sám potřebuješ. Tady mám hele 27 bodů, takže já vrazím tahle, ups, všech 27 mi šlo už teda do luku. Nicméně je to tak, že nemůžeš ty body, pokud vím, tak je nemůžeš stáhnout zpátky a dát je někam jinam. Jako nemůžeš to respekovat. Lukáš se ptá, jestli má noc vliv na rojení nepřátel, nebo jenom jde o tmu a zavřený obchody. Nejsem si vědom na toho, že by... nemá. Ne. Tak, ale... V té hře běží čas, je tam kalendář a dokonce i ty postavy postupně stárnou, což teda se projevuje tím, že dostáváš nějaký penalizace k některým statistikám. Tak. A nebyl nějaký takový podobný příběh s rychlou jízdou, časem vydání a lisovnou u jiný hry? Určitě. To bylo každou chvíli, protože to byla doba, kdy se Goldmastery nenahrávali na FTPčko. Muselo se to vypálit, dát do zabezpečeného kufříku. U některých her to bylo i tak, že ten člověk musel vyloženě běžet na letiště a odletět s tím do města, kde byla ta lisovna, nebo kde byla centrála Sony, aby to předal a tak dál. Měli jsme příběhy, jak se zasekli ve výtahu ty lidi, že jo? A tak. Jo, je toho spousta, bylo to vždycky velmi stresující období. Tak... líbí se vám víc softwarově renderovaný šestý díl nebo rozmazaná sedmička? Tohle je asi jediná hra, která akcelerace uškodila, podle mě, píše Šotisko. Docela zajímavý je, že ono to používá stejný engine, že ten samý engine, co je v šestce, tak byl použitý v sedmičce. Já se přiznám, že ta šestka vypadá dost divně, už tehdy vypadala dost divně. Protože ten přechod z toho 2Dčka, který bylo hezky malovaný, takový prokreslený, do toho
poněkud z druhého 3Dčka, tak byl zkrátka takový jako divnej a nevím, ale na tu šestku jsem si nakonec nějak zvyknul, takže... Já už teď po těch hodinách taky, ale obecně to řadím spíš do kategorie takových těch her typu Betrayal at Krondor jako a tyhle záležitosti, jo, který, i Stonekeep ostatně, který prostě takhle vypadaly. Doba to chtěla. Tak další dotaz byl, jestli známe nějaký zajímavý modifikace pro tuhle tu hru. Já se přiznám, že ne. Ten fanouškovský patch. Tak. A co vlastně devítka? Je tam nějaká návaznost na trilogii 6, 7, 8? Já si myslím, že už jo, že ty novější díly byly nějakým způsobem příběhově provázaný. Ale konkrétně teďka nevím. No, to tak. Já ti taky nepovím, protože nejsem až tak velký odborník na Might and Magic, ale vím, že Tim Lang, píše se to tak, jak to slyšíte, tak v současnosti pracuje na svojí vlastní hře, která hodně vychází z Might and Magic 6 a 7. Možná jsme to měli napsaný i ve scénáři, asi do ní s dovolením odkliknu. Jo, hele, tak devítka navazuje na ty předchozí díly. Jo. Devítka, je to součást ano, a příběhový linky. Tim Lang dělá hru, jejíž název tady padl už na začátku dnešního artefaktu, v chatu teda, a to je Aeolwyn's Legacy. Aeolwyn's Legacy. Dejte si Tim Lang a Legacy, to bude asi nejjednodušší, jak to vygooglovat. Tak. Ještě tak můžeme klidně projet se, Honzo, několik dotazů, já se ale s dovolením vrátím tady zpátky do studia, aby jsem mohl připravit následující část našeho videa. Takže jestli jsou nějaké dotazy, prosím, hoď je sem. Jasně, je tady dotaz, kolik si tak toho stihnul odehrát při přípravě na dnešní artefakt. Jestli si tomu věnoval víc času, než hrám běžně. Asi 12 hodin jsem v tom strávil. Mm-hmm. Což nevím, jestli je to víc než běžně. Řekněme, že je to o 4 hodiny víc než běžně. A rozhodně jsem tomu věnoval delší čas ve smyslu, že těch 12 hodin jsem rozprostřel do nějakých 14 dní nebo tak nějak. Když hrdinové stárnou, mohou zemřít stářím? Ne, to se tady myslím stát nemůže. Tak, dál tady bylo, jsou tady nějací nepřátelé, kteří jsou úplně jedineční a nemají své klony, něco jako nepřátelští hrdinové nebo tak. Jsou tam ty bossové, třeba ten Liš, který jsem tam viděl, jak jsem ho nakonec ukousal, tak ten je unikátní a ten se nikde jinde neobjeví. Ten fakt je unikátní, jo. Okay, no to byl jakoby boss toho dungeonu. Jo, jasně. Tak dál tady bylo... bylo množství hratelných ras v osmičce reakcí na pouhou volbu lidí v šestce, kdy jste hráli za draka. Já si myslím, že asi jo, protože to bylo hodně kritizované v té šestce, že nemůžete hrát za nějaký beastmeny, za nějaký jako zvířecí rasy a tak. Za to si vysloužili kritiku. Takže řekl bych, že potom pro ně byl asi jako jeden z těch kroků, jak trošičku si zase naklonit zpátky určitou skupinu hráčů, to, že tam budou chtít přidat další rasy. A hlavně bylo vidět, že v sérii Elder Scrolls to funguje a má to úspěch, že? Takže oni potřebovali nějakým způsobem jít tomu štěstíčku naproti. Ono shodou okolností v době, kdy se pracovalo na Might and Magic 6, zejména v té druhé polovině vývoje, takže řekněme od toho roku 96 do roku 98, připravovalo studio New World Computing s podporou 3DO svoji vlastní odpověď na Ultimu Online. Mělo se to jmenovat Might and Magic Online, nicméně nikdy k tomu nedošlo, přestože nějaké prototypy už byly ve vývojářském studiu aktivní. Nedošlo k tomu především kvůli tomu, že New World Computing, John Van Kanegem a všichni ti lidé, kteří byli blízcí ide Might and Magicu nebo Heroes of Might and Magicu, tak se svezli s úpadkem firmy 3DO. A ta vlastně, když zavřela krám, tak tím skončilo i New World Computing. A John Van Kanegem se nikdy už k takovému tomu
tomu, že byl ten pionýr v oblasti nějakého žánru, tak už nikdy se tam vlastně zpátky nedostal. Ona je to trošku, je to jakoby smutný příběh, co se týče řady těch RPGček, protože můžeme říct, že podobně dopadl i Richard Garriott a jeho Ultima, a nebo ten Greenberg, nebo jak se jmenoval, a Woodhead od Wizardry, že to byly všechno série, které začaly někde v první polovině těch 80. let, v případě Might and Magicu roku 86, a ten dech jim stačil tak nějak do toho roku 95, tady 98, a potom už nebylo vlastně kam jít dál, protože nové možnosti, nové žánry, nové konzole bezpečně vytlačily takovou tu staromilnou hratelnost na okraj zájmu, a naopak v RPG žánru se rozmohly onlineovky EverQuest Fest, Asheron's Call, Ultima Online, který přitáhli takový ty pravověrní RPG hráče, a nebo potom hry, které vycházely z Baldur's Gate, nebo byly přímo Baldur's Gate a vycházely z toho Dungeons and Dragons. Takže JVC, přestože se vrátil pak několikrát k vývoji her a do dneška vlastně hry vyvíjí, já jsem nedávno jsem se díval a on je, teď nechci kecat, ale myslím, že je nějaký jakoby lokální zástupce Tencentu v Kalifornii. Něco takového. Pro nějakou takhle zahraniční firmu. I když se několikrát vrátil k vývoji, tak už nikdy se nevrátil k Might and Magicu, a to zůstává jeho velikým odkazem. Kdybyste se zeptali, tak myslím si, že Might and Magic 6, kdyby dostala moderní úpravu, kdyby byla remasterovaná, takže by se líbila i těm, kteří nejsou schopní překousnout ten vizuál zastaralý, protože ta hra funguje naprosto skvěle, má výborný obsah, má skvěle navržené interiéry, to znamená ty dungeony, má zajímavě vystavěný ten svět a obecně i dialogy, a ty úkoly jsou tam dobře udělaný. Kdyby jsem byl velkým fanouškem Might and Magicu a Heroes of Might and Magicu, tak Might and Magic 6 asi budu z toho hlediska lóru a mytologie počítat k těm nejvíc top záležitostem, který v tom v rámci té značky jsou. A určitě, jo, jestli jste to nehráli, tak zahrajte si to. Je to, a máte rádi RPGčka. Jestli máte rádi třeba šachy, tak ne. A tak si to zahrajte a budete se bavit. Já se rozhodně bavil, a to jsem to roku 2022 hrál poprvé v životě. Tak, plně podepisuju, skvělá hra, měl jsem to tady teďka taky nainstalovaný, abych se na Artefakt trošku připravil, a dobře, že budu muset zase začít hrát něco jiného, protože si dokážu představit, že bych u tohohle toho velmi, velmi dlouho vytuhnul. Skvělá věc, takže ideálně si sežeňte pro ten správný nostalgický feeling tu cover mountovou verzi z toho levelu. Já bych tady rád jako odpověděl tehdy ještě na dotaz od Spira, jestli remasterovanou verzi Might and Magic 6 není hra Might and Magic 10. Není. Už jenom z toho důvodu, a to je podle mě hrozně velký důvod a významný, že to nedělali ty samý lidi, co Might and Magic 6. Might and Magic 10 dělali v Ubisoftu, aktuální držitel práv na tuhle značku, tak to dělala parta fanoušků, která prostě měla ráda sérii Might and Magic a pracovala pro Ubisoft, tak si nějakým způsobem vyboxovali, že budou moct navázat jakoby takovou poctou na starou sérii dungeonů. Ale nějak to nevyšlo. Kdyby to vyšlo, jak bychom tady měli 11, 12, 13, 14 a tak dále. A celkově myslím, že i mezi fanoušky těch starých her desítka není vnímaná moc, jako že by patřila do stáda. Klackon se ptá, jestli je tam drak. Je tam spousta draků. Je tam velká, velká spousta draků a velmi, velmi rychle tě dokážou zabít. Tak jo, Honzo, já si myslím, že v tuhle tu chvíli, co mělo být řečeno o Might and Magic 6, tak bylo řečeno i přes naše technické problémy, komplikace, nebo spíš tu vzdálenost, která nás dělí, tak jsme se dostali na konec Artefaktu, ale to nic neznamená, protože je tady samozřejmě ještě Datadisk! Já teď nevím, jestli tam Honza je. Já jsem to chtěl říct, ale Datadisk! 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 Datadisk, yeah! Datadisk! Datadisk!
My se obvykle o datadisk dělíme, ale tentokrát jsem prostě řekl ne. Že... Ne, já to tady hraju, ale lidi nedělej to, uvidí. Tvuje to. Ne, to je moje, to moje, mám... moje, mine. Já to tady mám zapnutý, že jo. Můžete si to představovat, jaký to je. Já vám to rovnou ukážu, protože tahle ta věc musí být vidět. Zuma, Honzo, on po nás někdo chtěl Zumu, on po nás někdo chtěl tuhle tu nádhernou záležitost, tuhle tu naprosto monumentálně strašlivě úžasně skvělou věc. Kdo to byl? No byl to Jarda Petrnoušek. Děkujeme, Jardo. A já se s dovolením rok 2003, kdy to vyšlo, verze 1.0, tak to jsem to nehrál. Já jsem hrál až tu facebookovou reinkarnaci a v tom jsem ztratil strašný čas. A já se omlouvám, Honzo, předávám ti ano. slovo. Já si to tady střílet s žábou kuličky. Ježiš, já to tak miluju. Já mám takový jako drobný problém, protože já jsem to přečet blbě. Přečet jsem si, že tam je napsáno zima, tak jsem se zima je venku, tohle je zuma, tohle to je žába. Jo, ty děláš humory. Tak, dobře. A to vypadá spíš jako takový ten žoviální obleček do nějaký scény z filmu Eyes Wide Shut, třeba, nebo tak. Jo, takhle, já jsem původně tohle to zamýšlel, jakože bych si tady hrál na toho mága, jo. Během natáčení Might and Magic. Chvíli to taky vypadalo, protože tvůj hlas zněl magicky, aniž ty by si byl vidět. Tak to jako byly nějaký kouzla. To byly kouzla. Takže zuma. Kolik času si strávil v Zoomě? Řekni mi to. Hele, a chceš to znát ve standardních hodinách, anebo v hodinách výpočetní techniky? Zaokrouhli na nejbližší vyšší. Tak to budou nějaký desítky hodin, fakt nevím. Já jsem v tom strávil asi stovky hodin. Tohle je hra, kterou jsem naprosto miloval. Zničila mi život pracovní, myslím, že mi zničila i osobní život. Myslím, že zničila život i jako všem těm dalším Pavlům Dobrovským, který žijou v nějaký alternativní dimenzi, v takových těch paralelních, protože tady to je prostě skvělá věc. Skvělá. A ať si říká, kdo chce, co chce, tak tehdy on to neudělal PopCap, on to udělalo studio Oberon, což je německé studio, mám pocit. Ano. Tak když to PopCap potom přejal, tak s tím dokázal udělat jako opravdu... Prostě dokázal co je zajímavý, je to jedna z prvních takových těch opravdu casual her, ano, který ano. oslovili, takový fakt jako ten Tetris, jo, oslovilo to starý, mladý, muže, ženy, emzáky, kočky, psy, každý hrál Zumu a já ji asi budu hrát taky, dokud tady nevypne někdo proud. Tohle bude historicky nejdelší artefakt, který jsme zatím natočili. Vyšlo to v roku 2003, to jsem taky vlastně právě nevěděl. To jsem chtěl říct, mě to úplně fascinuje, že to je vlastně jako relativně nová věc, skoro bych řekl, že jako bych to typoval, že někde ten základ to bude mít někde v 90. u takových těch her typu Bubble Bobble a podobně. No, jasně. A ono ne, ona už je to taková ta novější vlna tady těchto těch casual her a v podstatě co se týče těch Oberon Media, oni teda měli kanceláře všude možně po světě. A spoluzakladatelem tady tohoto studia, Oberon Media, tak byla Jane Jensen. Hezky, což, dobře. A pokud nevíte, tak návrhářka, designerka adventurní her Gabriel Knight. No, takže tak to věděla, co dělá. Věděla, do čeho vrazit peníze teda. Takovéhle cesty osudu. No, každopádně... Boží. Přiznejte se, já bych chtěl, aby se lidi přiznali na chatu, kdo z nich hrál Zoom, ne, kdo z nich hraje Zoom do dneška. Já ji třeba hraju do dneška, protože ji hraju právě teď. A to je jako fakt, jako to je taková jistota, tato věc. Zuma tě nikdy nezradí. Můžeš zradit jenom sám sebe. V podstatě, jak vzít koncept, takový ten koncept spojit tři a posunout ho prostě zase o level vejš. To je jako prostě tohle je hra, kterou chceš na pustý ostrov, protože
to tě nepřestane bavit, nebo já nevím, tebe možná, ale mě to nepřestane bavit, já jako jsem úplně... Tohle je hra, kvůli který vznikají pustý ostrovy, protože všichni, co jsou na tom ostrově, tak sedějí a hrajou Zumu, jo. Nebo Zunu. Jako je fakt, že ve chvíli, kdy se tady tohleto dostalo na Facebook a byla možnost hrát ve více lidech a poměřovat se vlastně v těch denních žebříčcích a ještě navíc si do toho mohlo ládovat prachy, že jo, aby si získal jako víc míčů, nebo já už si nepamatuju přesně, co to bylo, tak to jako bezpečně zabilo život v časopise Level, redakční život, na mnoho a mnoho dní. Protože všichni jsme se každý den snažili jenom o to, aby jsme překonali Farida Štarmana, který z nějakého důvodu, nikdo neví, jak to dělal, on si prostě na to našel systém, tak dokázal mít největší skóre, on dokázal vlastně dávat největší ty násobky a ty komba, tak, aby jsme se mu nikdo nedokázali ani přiblížit. Myslím, že pak Petr Bulíř, že tomu se to jednou povedlo a od té doby to v životě už nezapnul znova, aby nemusel znova dokazovat, že je tak dobrý jako Farid. Je to jako no prostě jasně, ten hrozně dlouho makal na tom, aby byl jednou lepší než Farid. A aby celý den byl lepší než Farid. Protože to se nám stávalo jako taky, že jsme se občas ráno jsme byli lepší než Farid. No tak Farid si k tomu pak sedl v 1:30 odpoledne, když mu zase jakoby nějak naběhly ty časovky a měl tam ty koule správný, no měl tam jakoby správný počet koulí, ty 3 pokusy nebo kolik to bylo. Sedl si k tomu v 1:30 odpoledne, zase to vystřílel, že jo, a tvůj rekord, který tam visel 4 hodiny, tak byl prostě rozdrcen na prach. A už si ani neškrtl, to si neměl šanci. Takže Buldovi se, myslím, jednou podařilo být rekordmanem celý den. A tím teda jako řekl, že je lepší než Farid a že už jako vlastně pro něj nemá cenu soutěžit, protože už jako přece, to je jasný. No jasně, samozřejmě. A pak to už to, ale a ze strachu to už to nikdy nezapnul, nikdy. To je tak typický, to k nám zase, když chodil k nám do kanclu, tak tam zásadně chodil jenom s oznámením výher v pokrových turnajích. Jsme si říkali, tyjo, on je asi fakt dobrý, a pak jsme se bavili s někým, já nevím, s Bachem nebo s kým, a říkal, no to on vám říká jenom ty výhry, že jo? No jasně. Jo, a tak jako důležitý je, jak věci podáš, že jo? No tak pochopitelně. Důležitý je šířit jako o sobě ten pozitivní obrázek. Tak co na chatu, co lidi a Zuma? Hele, výborný reakce. Někdo psal, jako hele, teď se přišla podívat i moje mamka, která to hraje doteď. Ahoj, mamko! Tak. Ty, čemu hrát prostě Might and Magic, když máš Zumu? No hele, jako máme tady i nějakýho anarchistu, člověka, co rád vyhledává problémy a co si rád komplikuje život. Hele, Walking Dead píše, mě to nikdy nebavilo. Cože? Normálně vykopni ho banán, tyjo, na 5 minut, jako s takovýma lidma se vůbec bavit nebudeme. Kdo nemá rád Zumu, jako by neměl rád život. Dokonce je na chatu i náš vrchní zvukař, člověk, se kterým nechcete hrát Unreal Tournament, Čaroděj Pes, který píše, tohle jsem taky hrál, je to kvalitní droga. Ano. I takové drogy existujou. Hraní Zumy jsme počítali ve dnech, ne v hodinách. Tohle, když vyšlo, kleslo HDP o 15%. Nejoblíbenější hra Pavla Zuny. Já jako jsem rád, že jsou na to takový pozitivní vzpomínky, protože jsem se trošku bál toho, že lidi budou říkat, to je blbá casual hra. A to přece jako vůbec není dobrý a tak, ale tyjo, jako to je tak dobrá casual hra. Tohle to je prostě chvíle. Když tohle to hrál Strejda Radar, tak si uvědomil, jak se má jmenovat jeho tělocvična. Koule. Jo, ono se to původně mělo jmenovat Barevná koule, no, ale... No. Žabí pak koule vlastně zjistil, se to mělo jmenovat. Pak vlastně zjistil, že všechny ty koule jsou černý a tím pádem jako o barvách není moc řeč, takže vznikla železná koule. Myslím, že úplně nejlepší by bylo, kdyby tuhle hru vydalo studio Bullfrog. Jo, no tak to už by bylo docela meta. To už by bylo fakt meta. Jaro nám píše, teď přišla žena, která se mi dívá přes rameno a říká, to je Zuma, to jsem hrála. Ty samozřejmě, to hrála máš, každý. Máš dobrou ženu, máš prostě opravdu kvalitní kus, jsi snašel.
A prý vyšla i verze na PS1, která se jmenovala Ballistic, což teda to si nepamatuju. Musím se podívat. Já si myslím, že každá další verze, která vycházela, tak byla jako stejná, ale ve skutečnosti tam byly odladěny takový ty mikročasy toho, kdy můžeš prostřelit kuličku mezi řadou, že jo, jak rychle jakoby, jak rychle musíš reagovat na nějakou událost na tom herním poli a tak. Výborný. Kvůli takovým hrám jsem odhalil timer na zhasnutí světel na WC ve všech firmách, kde jsem pracoval. To jo, no. To já si myslím, že dát si tohle na mobil, tak to končíš. To pak tady máš používat pravý tlačítko na prohazování koudu. Já to nedělám, ale prosím tě. To taky jako, proč? Přesně, každý si tuhle hru si může každý hrát tak, jak sám uzná za vhodný, ne? To je ta emergentní hratelnost, která je tam přesně, do toho umě vetkaná. Tak. Krása. Honzo, ale musíme končit. Ne. Já nevím, jestli se na to tak dobře dívá, ale měli bychom. Dívá, jako, je to, jo, kouká se jo, na to dobře. Mně se hrozně líbí, když to najíždí. A já teda neslyším zvuky z té hry, takže nevím, jestli je tam takový ten rachot těch koulí. Ale pamatuju si, že v té facebookové verzi byl rachot koulí. A to bylo něco, to bylo žrádlo. No jo. Mhm. Tak co? Balíme to. Asi jo, no. Tak jako všichni, kteří nadávají, že mini artefakt je moc krátký, tak se můžou podívat na tohle, jak tady 10 hodin hrajeme Zoomu. Jo. To ty ještě nevíš, ale tak to tak bude. Fakt tě to baví, co? Jo, mi tady do toho teďka šáháš. Já jsem se chtěl rozloučit, abych byl vidět. Tak si na toho šáhej. Nevím, jestli to půjde, ale třeba to půjde. Tak si do toho šáhej. Tak si na to chrábni. Tak, zkusíme udělat transition. Tada! Co se tady děje? Já začali probíjet sluchátka. Musíme končit. Čisté jasno. Tak jo. Přátelé, děkujeme vám moc za to, že jste se dodívali až do téhleté chvíle, protože to pro nás bylo trošku náročné, ale doufáme, že jsme obstáli a že jsme vám ukázali jak kvalitní Might and Magic, tak kvalitní Zoomu a zazpomínali na vývoj toho prvního alespoň. Honzo, děkuju moc, že se tady takhle zúčastnil. Podobně jako v tom starém seriálu Randall a Hopkirk, tak ty si teď nevím, jestli Randall nebo Hopkirk, který z nich byl ten duch, ale prostě seš ten duch tady, ten můj věčný parťák, imaginární kamarád vlastně, tyjo. To je jako, ty si tam vlastně povídáš s tou prázdnou židlí. Přesně, tam seš. Já tady zase, mluvím do zdi. Jako by se mě dotkl chlad. Ale to je ta čtvrtá zeď. Když mluvíte do čtvrtý zdi, nedělejte to, to vám neudělá dobře. Ona pak ta čtvrtá zeď promluví na vás. Tak jo. Je to tak. Děkujeme vám pěkně. Mějte se krásně. Přejeme vám pixely v duši a pixelovatý víkend. Čau.